Franta byl kluk jako každý jiný. Měl dvě nohy, dvě ruce, hlavu taky měl a v ní dvě oči a uši. Ale co mu dělalo starosti, byl jeho nos. Zdědil po matce takový nosánek. Zdálo se mu, že s ním vypadá jako nějaké princátko, jenže on by rád tátovský nosa nebo alespoň klukovský nos. A třeba, že se zajímal o auta, dovedl rybařit na přívlač i muškařit a na 60 předběhl každého spoužáka, Většina to přehlížela a říkala mu knoflíčku. Snad i proto, že se svým nosíkem se tolik zabýval, zkoušel ho zvětšit kuličkami i jinými předměty, ale jen se přitom málem udusil. Strkal do něj všechny své prsty, včetně palců, ale akorát mu krom knoflíčku začal říkat šťouro. Ať se za něj tahal sebe víc, zvětšení nedocíl. Jen zrudnutí, až mukrom knoflíčku a šťouru začal říkat šášo, ačkoliv šaškové, na rozdíl od klaunů, rudé nosy nemají. Nakonec už ani nesportoval, ani nerybařil, jen se zabýval svým malým nosem. Provedl si také drobnou plastickou operaci, jenže plastelína mu z tváře brzy odpadla. Už se zdálo, že se s tím nedá nic dělat, ale právě když smutnil před televizí, zahlédl v ní pohádku o Pinokiovi dřevěném chlapečkovi, kterému lhaním narostl nos. To je ono, řekl si Franta. Vždycky jsem byl čestný, to proto má mini nos. Rozhodl se tedy, tedy, lhát, že v tom neměl moc praxi. Vůbec nevěděl, odkud začít. Ten den šel na kontrolu k lékaři a tak, když se ho doktorka ptala, kolik mu je let, odpověděl 70. Doktorka se zarazila. Na to vypadáš velmi dobře, podívala se. Jím hodně zeleně vysvětlil Franta. Dobře děláš, smála se doktorka. Když však Franta přiběhl k zrcadlu, zjistil, že se nosík nezměnil. Nechápal. Byla to až moc malá? Nebo chybil, když hned mluvil pravdu? Zeleninu skutečně jedl. Nevěděl. Jisté však bylo, že příště musí být důslednější. Když se druhý den vrátil ze školy a matka se zeptala, jak se tam měl, opáčil, že v ní vůbec nebyl. Matka byla v šoku. Z jejího hodného Františka je záškolák, Okamžitě volala panu učitele, aby ho omluvila, ale ten jí oznámil, že Franta nechyběl. Matka se na Frantu pro jeho výmysl chvíli zlobila, ale pak si řekla, že asi jen vtipkoval a laškovně mu pocuchala vlasy. Nos zůstal nezměněný. A když Franta prohlásil, že už se nikdy neumije a hned vlezl do vany, nosíkem to nepohnulo. Franta z toho nemohl v noci spát. Ať se snažil sebe víc, každého lži byl vtip. Ve škole se nedovedl soustředit. A v okamžiku, kdy paní učitelka našla Burdovi tahák a on ho zapřel, došlo Frantovi, kde asi dělá chybu. Na rozdíl od Burdy se Franta po každé zachoval dobře a pak tvrdil, že ne, což je spíš skromnost než lež a nalhání se zřejmě musí naopak. Ten den měla Pepova třída pozovat na školní fotku. Taková fit fotka by se rozhodně neměla podceňovat. Ještě za 20 let ji budeme doma 30 lidí a nikdo by přeci nechtěl, aby při pohledu na něj řekli, ten měl ale ráno, že on se nepřevíkl z úboru na tělocvik. Ani Pepa nic takového nechtěl. Fotografie ze třetí třídy mu přišla zvlášť významná a tak přípravu nehodlal podcenit. Tím spíš, že v době internetu se z 30 lidí, kteří fotku uvidí, může snadno stát 30 tisíc. Pepa přitom nepatřil k těm, kteří by se měli focení bát. Nos měl jak říman, obočí husté a bradu oblou, takže sochat ho či malovat by těšil jednoho výtvarníka. Přesto poprosil maminku, ať ho vezme k holiči, a jen se vrátil, začal řešit oděv. K dokonalosti, kterou tak miloval, mu měly doplnout kalhoty a černé boty. Vzal si je, ale nevěděl, jestli přijat košily se vzorem či bez. Z tetiny svatby mu zbylo parádní sáčko s kravatou, ale k ním nešly vzory. A klobrc po dědovi mu zatím padal do očí. Sáčku a klobouku by však příliš vynikal, a to se také nehodí. Ve jménu dobrého vkusu tedy skončil s košilí bez vzoru a bez saka. Po nejlepším, nejlepším oděvu přišel na řadu nejlepší výraz. K tomu mu zrcadlo nestačilo. Člověk totiž e, bývá na fotce jiný než ve skutečnosti. Tvář se mění, fotka ne. Pepa tedy hledal nejfotokinečtější výraz. Nejdřív se na foták zubil, pak mračil, smál i chechtal a hned na to ignoroval. A když pak fotky prohlížel, hrozně se podivoval. Na všech byla chyba. Zvětšoval je, jestli se nespletl, ale obavy se potvrdily. Na nose měl pupínek. No to je tragédie, znervozněl. Byl to skutku nehezký pupínek. Malý, ale rudý a hnisavý. Pepa několikrát přišel sem tam po pokoji a nevěděl, co dělat. Když se pupínek vymáčkne, často nezmizí, ale naopak vyroste. A když máte na tváři pupen, k čemu je vám vyladěný oděv? Vymáčknout, nevymáčknout, nemohl se rozhodnout Pepa. Znovu se koukl. Byl tam a nedal se spochybnit. Třeba by se vymáčknout dál, uvažoval. Risk je zisk, říká se. Opatrně na něj sáhl, pupínek nic. Přiložil prsty, váhal, bál se. Zavřel oči, zapřel nechty, nadechl se a máčk. Ozval se malý fouk. Pepa, se s, obavou, Pepa s obavou otevřel oči. Pupínek zrudl. Bylo to horší. Pepa se naštval. To nevzdám. Máčk, Fouk. Pupínek vyrostl zrudl. Sakra, zoufal si Pepa a vsteky mačkal. Fouk, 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 svrašťovalo se mu čelo, ale ne starostmi. Pupínek se zvětšoval. Neže by rostl, ale Pepa se zmenšoval. Když tedy procitl ze vsteku a uviděl se v zrcadle, nemohl uvěřit svým očím. Ten den zas přijel strejc. A když přijel strejc, bylo i ve vážné domácnosti veselo. Vyřvával, plašil slepice, proháněl psy i kočky. A to sotva chodil. Všechny náramně rád viděl a taky kouzlil. Jednou se rozhodl, že dá malému Vojtovi stovku, ale moc ho nepotěšil, neboť mu ji tahal zpoza ucha po korunách. Vojtu už to po pěti kačkách nebavilo, ale choval k dospělým úctu, tak držel. Když si kolem 80. koruny všiml rozchechtaný strejc jeho znuděného výrazu, čapl ho za nos, cukla a ukázal mu pěst, ve které co si měl. Tak, ukradl jsem ti nos, když ho nade mnou ohrnuješ, prohlásil. To je jenom palec, řekl Vojta. Jak myslíš? odpověděl Straits a pokračoval v tahání korun. U 90. se znudil Vojta protáhl. Odhal přitom břicho a Straits ho žertem štípl. Pak ukázal pěst a povídá. Tak, ukradl jsem ti pupík, když ho na mě vystrkuješ. Na tyhle vtipy už si Vojta připadal starý, dělal jako by nic, prostě strejc. <kohem> Ovšem, když se Vojta večer šel koupat, při slékání se zarazil. Promnul si oči, jestli vidí, co vidí. Znovu se koukl a znovu to uviděl. Neměl pupík. Honem běžel za maminkou, ta volala strejci. Cože? Ptal se, jaký pupík? Kdy jako? A kde? Tentokrát si srandu nedělal. Byl totiž zapomnětlivý jako nikdo. Jednou zapomněl, že lidi nosí šaty a vyšel do hospody nahý. Jindy nechal tetičku u rybníka a vrátil se z dovolené bez ní. Že si tedy nepamatoval tahání drobných drobáků spoza ucha? Či kradení pupíku? V celku normální. Vojta se hrozně polekal. Co si o něm bez pupíku lidi pomyslí? To je jako nemít nos nebo hlavu, řekl mámě. Ale prosím tě, k čemu je ti pupík? Když jsem tě jim skrze šňůru krmila, ale co teď? Šňůrou? Jako se krmí spotřebiče, zarazil se Vojta. Ano, odpověděla maminka. Teďka je ti dobrý leda tak na náušnici. To Vojtu ne neuklidnilo, i když po náušnici v pupíku netoužil. Chtěl okamžitě ke strejdovi. Ani náhodou, už je večer, zítra musíš do školy, uzavřela to maminka. No právě, pomyslel si Vojta a prosil. Ale maminka ho ignorovala. Jeden den ve škole to snad zvládnu, doufal Vojta, když šel spát. Druhý den si ve škole pro jistotu zastrkal tričko do kalhot a utáhl je páskem, aby ho náhodou vítr neodhalil. Sám se nedávno posmíl Hunovi, že mu v předu chybí zub, jenže to oproti pupíku není nic nezvyklého.